Takže čaute všetci, ja som Dark a vítam vás u ďalšieho videa. Dneska to bude sme s Masterom, však Master, Nazar. Sme založili novú sériu z Xboxu, a to konkrétne z hry Dirt Showdown. Čo to je? Áno, Dirt Showdown. Showdown, áno, Showdown. Konkrétne Derby by som to nazval. Áno, Derby. Je to 5-dielne video, tá 5-dielna séria, ktoré bude v podstate plná demolície, vždycky to bude nejaké okolo 15 minútové video plus minus, keďže každý závod tu trvá 15 minút. A vždycky to bude jeden závod, jedno video. Ja som toto dal na 5 minútové závod, takže prvé. 5 minútové si dali? Tak, tak prvé video bude taký trošičku viac zasobované. Mám, ale tak mám odvoj. Šílený. Jojo, obyvo 50. Jenom o 50. A jde si proti sebe tých najťažších hráčov, aby to bolo také aspoň no, hráčov. Klasický. No, hráčov, no. Jo, knockout, vyhra to. Jo, to slovo. V podstate sú to, idem proti počítaču, proti Xboxu. A vlastne aj sami proti sebe. Čo proste? Ja som na svoj schoolbus. Ja sa prvý závod obvykle dýdne na reality. Jo, jo. To je také rozprávanie sa ešte. Tak, tak. Niže, ja mám to bulldozer, to práve bulldozer, že to krát rado. Ty, ale ja sa nikto nevyhodil. No to ani ja akože, ja som skôr utekal. Ja som tam celé bránil, aby niekto niečo vyhodil. Skôr 8 som. Aj karamba, tak to sa pozdrav. Videl som mŕtvo. Nej, nej, nej. Je to nezavité. Kde dostanem 1500 hodín? Neviem. Je to na Jericho povedať? Ajo, ty svinia, ty si kus. Idiota! Mne sa to páči, keď ťa môžem zabiť. Čau! I mne jo. Ale to prcka sa dobre trojí, tak som ho vyhodil. Čup! Ja si pekne vyšiel, jedna po tisíce. Ja viem. Ale teba si už niekto zabil. Ne. Jo. Čau, nepoškodili ťa ešte? Čo to zase? Ja som prvý, kúkám, ja budú koľko si máš bodov. Tretí. Tretí, tak by že len... No, tretina, posledne. Presne na tretina. Teraz. Už viac. Všetko je najlepšie. Ja idem proti... Idem vyskočiť a idú ma vyhodiť. A ja ešte pridám šturbo, do toho si zapnem. To je ako, že... Ešte iba polovica. Ako iba polovica. Čím si pridal. Tak když. Ja tu troli asi šiesti, ty kokos, skôr na to mňa kokety tá praska, keďka kopka tam je hore. My sme vystavili na pravú mieru, tak ja som ten hore. Áno, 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 tak ešte to sme zaujímavé povedať, je to veľmi dôležité. Ale to asi niekto pochopí, keď mu poviem, že ja mám zlo school bus. A ty máš takého šrota. Krásne zaujímavé. Čo to uzoviem? A či vyskočím, ako by som sa tam s ním pretlačil niekedy. Čo máme dve minúty necelé. Víte, že ako ja vždycky dopadávam, tak to je skôr kazi svetelstvo, tak dopadne vždycky tak. Ježiš, ja ma to kapto. Oni si ma idioti sa tam išli vytlačiť. Ježiš, nevi idioti, idiotke, idiotky. No super, neubrzdil. Koko, že mám úplne minimum života, tak je malinko. Sakriš, teraz sa netrafili drávu. Na 0,0 ani života. Vidíte, že už doťahuje Dargov na náskok? Jo, bohužiaľ, ale ja som protože na druhej pozícii a ty na šiestej. Mama. Je, snaží sa do prvé. No tak práve som ti to trošku priťašil. Oni tu na neho doslova padajú. Ja všetko na to, že aké nieko zhodím, ale to nepripisuje. Jo, to sa nikdy stane. Ja všetko na to, že to teda na takú maličkom kúsočku. Že tam je na mojom monitorčeku a ne na televízory. Zdeš tam sa tak som pripájať len maličký. Zorám na obrazovke 10x5, no neviem koľko to je, 45 alebo 50. Proste 13 palcov obrazov. Toto 23 palcov je, ale... Keď ho dáte na polovičku vodorovne, tak to asi vypadá. Také maličké. Vidíš, teraz sú double pointy?
já to moc dobré nevyužiju, když jsem to mimo kraj. Já jsem to využil totálně, já jsem to sám prestrl. Nějaký troma musel hod. No, to je prvný. Já z 2000 tak knockout. Vy jsi mi to hodil na ten výstupný dráh? Nevím. Jo, já jsem tě tam hodil na tu dráhu. No úplně plnou šupnu pecku napraskal. Jo, já řík 2000. Jo, ne to, tato. To doufám, že to nedostane, já jsem vyhodil. Ale bylo. Je, ale 22 tisíce šílené. Až to nebylo moc interná hra. Jo, jo. Pro jedného znám. Máš pravdu. Tak dáme ještě jedno kolečko, možno dvě a... No ještě jedno kolečko. Či dá se to prvou sérii na tři. Opil si ti. Baterka. Jo, baterky jsme dneska už měli hodně. Takže, tak. To bude lepší, protože teraz jde moja trať. Ne, nebadu, ne, len to ne, to nejhorší trať, jaká existuje, nočná, to se nedá hrať v tom. Čo se, jako prvý skoro vyletěl. No. Ty. Skoro, já mám dobré auto, které je fajn, ale vrát. Já, že jsem tam na tu čítot, no ne, jak to čítí to. Má dostat 1000 bodů, 1500, jo. First blood, až 1000 a knockout, já jsem jaký silák, až 100. Výborně. To je šťastí jedině. Jde po ten školskou, ale to musí... Jo! Jo, já jsem vás pěkně pustil. Jsi tam jeden krok, ale tak se opračil. Ty jsi toho idiota vyhodil, ale já jsem vás zapustil. Jsem tvoje tlačili, já jsem zastavil, šel jsem zase dopřed. Protože já mám začátku hry malinko života, já jsem nevěděl, jak jsem nastoupil. A to mě se toto vůbec nedarí. Jsem 1000 bodů, master má takmer 5000. To se někdo změní, už to aj 5000 bude. Ježíš, já len idem z jednoho konta na druhý. Ty jsi již zatrafil? Ne. To je zlé. On se naběhne od těla to a letí a už nič netrafí. Dobré, konečně to si dal kilej. Kill? Ty vraho. Jsi žal jako naozaj sní kill? Kilej. Bez knoka. Jsem siedmý, si první. Ty já ho nepretlačí. No choď. Dole. Já ti tam všechny, vole. Jo, tisítku za nás dostal. Já dostal za někoho, nikdy nedostal za nič. 500 jedině za kilo, čo jsem nadal cestou. Já jsem dostal 1000, tak ty si vyletěl skoro jako já. Já jsem se vždycky pretlačil, já jsem tam dobehol. Ježiš. Další 1000. A já jsem dostal teraz 1000. Je, čau. Už jim na těma bourá, skulbat. No. Ty jsi vyvodnil. No to vyvolím, o sebe vyražet. Vyvodnil, jo. To by bylo sebe vražda. Nic takové, že tam to šiš v tom buse. Ještě se mnou za volantom. Yamato Kato. To je hustý hráč. Fakt idiot. Nemáme ho. Jau! A to je na nevšimnu, to je tato dodávka. Ježíš, Lukas Gruber. Dobře, jak se volat. No, tak já to pěkně rozbili teraz. A já jsem nič netrafil, jako vždycky. Tak se mi to páči. To len preletím vždycky a na druhou kolaci nabúram. Já zase snažím nabúrat. To se mi nedá. Jo, jaké kolo, to chce to dopredu. Nevím, co se mi to. Já jsem viděl 2000, jo. Za dva knockouty. Jedna byla myslím, že mrtvo za mrtvolu. Jo, to byla mrtvola. No, tak to zase pěkně zase kolo. Když jsi darmo celkom dobíhat. Já začal jsem čtvrtý. Starý vůbec. A nedarí, tě se prestal. Tak ale víš, že já někoho zhodím a nepripíš mi to nikdo. Co se stává? On je stává. Nic nedělej. Ježíš, skoro jsem ho zhodil. Co tam víte hrať podle druhého? To je jak kdyby já hrám podle tvoje obrazovky, ty podle moje. Bych se ani neviděl. Tak právě, já se ani nevidím. Někdy se ani, někdy se vidím, někdy taky taky šišnutý úplně. Šutš. Pojď. Ježíš, zase tam mám dva kolečka. 4 kolečka do kolečka, jeden. Kill za Yamata. Šu za ven. On se sám vyhodil ven. Já si pršel vytrolili celou tam tu kopku, že? To je ty kopko troll. Mě to hned nás hodil, až se to prevrátil na to. Kopšadu! To! Ty bone.
Jo, 1000 za knockout. 2000 za knockout a už to nad tebou. No, na chvíli. No, teda to rozbíli, to jsem nebudu asi. Tak to prskavý tlača, to je problém, to je jednoduché. Taký maličký. Já se šekil za něho. Je takhle haučka zavítělený, je ten krpec. Já jsem někoho i tlačil. Já jsem někoho jako i tlačil. A těž to někde nedostal. Idioti. Double point. Double point, že ty jsi měl platformu. No profesionálně, jsem že si vlátíme tam dole. 3000 bodů. Ne, netlačte mám idioti. Don't do it. Jo, stíhli se to ty... Jo, jo si to? Co ještě nakonec jsem vypadal. Jo. Druhý. To jsou idioti normálně, že? Takže mám narovnat budou. Jsou lepší, o jeden bod. Ano, ano. Dargy, lebo. Že lama, ty jsi lamák. No, ty nedovýhral. Ty jsi slova. Ale možná mi malo. A tebe bylo. Já jsem vyhrál, ale to nevadí. Ale nebyl jsi úplně na vrchu. Protože jsme se tak dali občas, že jsem by se ani nepriblížili. To by tě špadlo, toto je lepší. Reklama na Monster. Píte jo, jo. Tady jsou reklamné bloky, to je staré. Fakt komerčácká reklama. Já jsem to celé prešil, nikdo si ani všiml. Čau. Čau. Já mám to. Prtlačené. No ale tu vražím všetci z každé strany. Zato já to tu mám taky, oné hodiny jsem teda dostal, musné. To má někdo aj kill. 1500 bodov, first blood, jo, to byl můj kill. Chci vás tu zabít, já už nemám, životy, ty si to. Vidíš to? To jsou děti na boku nám okreslené. Čau. Máme pasažíru, ok. Takže už máme pasažírov, můžeš to říct, že mám pasažírov. Se původně toto originál dodávka, další lídr knockout. Já jsem z toho živých pasažírov. Reálně čo? Který by reálně mohli zomřít. Který by ti tu reálně vyukovali. Také na čo? Boli úplný. Já jsem to vyliezol. Alebo ne? Ups. Help me, help me. Pomohl bych ti dole, ale ne. Už jsem vyšiel, už ma to hodilo dolu. Už ma to odbukoval. Já se ti, že tak trošku seká. Možná jak bych to zvolíš. Iba stará 360. 1000 vodov za niečo, ďakujem. Já jsem tam dostal knockout. A i Joey si chcel trase, jak vláze. Vybré. No každý človek dole má búra. Vyzníte to. Tak je to... nejaký debilný škúbas. Jo, to jste byli, tak víš, jakože je to derby. Čo se tu asi na derby vyrobit? Mám o 4000 vás bodů. To ne, to neznamená nič. Já vím, jenom jsem to těž otočil. Aj ty. Ježíš, zase to tu vyletělo. Když se snažím brzdit, tak vyletím. Už se radši úplně nestačí. To je furt zadou z té platformy. Jo, jo. Jo, jest to. Mohl jsem si, že už konečně on nám všichni to idiotský zlozvyk sláča ten joystick jak blázen úplně. On všade plus gear na prstov, obzvlášť na ľavom ukazováku. Takže tak to je. Ty to no, tak to je na brzdě, tak keď chceš brzdě, tak to stláčaš jak blázen. No to ani nie, tak já. To je většinou u plynu a u brzdy. Ježíš, nějaký kdo na zabil. Ne. Dá se tady skutek to. Čiž se to nemůže. Chodil bater. Jo, je to možný. No, nesprávně čili, co jak jsem to dělný? Brzdu a navíc to asi na první pohled. No, jak si to fakt mi otvoril dvere. Head of light. Bunch light.
spíš, aspoň tě hitky mohli nějak jiné, že ježíš, jak jako... 1500, nevím. Jsme všetci vyletěli, tisícka, my úplně všetci vyletěli, doslova. Co mám se vyradit, ještě na platforme, ale ten idiot. Mám někdo vyradil před platformou, ten Yamato. To já jsem chtěl na té rampě ještě vyradit, toho Yamata. Je to někdy o to stěho výjist. Není, že jsi tu nový. Čup. Yes! Ale tak toto byla zvůla skoro, alebo skoro antiprofesionalita. Jestě, pustě. Vytložili, zabili Julka se Krubera, kterého jsem, teraz co rysl se preplačil. Ne, to tady je pek. Jaký pekný knockout. Ďakujem, to někde uznalo. Ježíš, že furt on do českého programu. A druhý, prvý, ostaju na to, chodím si zapadu, že to šílo. Ty tretí a máš by jeden dal tisíc. Já jsem ho vyznačil. Double point. Ten to důležitě teda bude hned. Zaslíkal není. Nikdy zaslíkal není. Já to tam ani nedostanem. To tady navidím, pri double point to se mi vůbec nedarí. Vidíš to, já ještě nesmím dať ani hitku do tých pár sekund, čo mi zostáva, 10 sekund. No čo hovorím, ja to normálne, že ešte nikoho netrafím. To už normálne je u mňa určené. Tak nič, končil som. Ja som si, ja hovorím, vždycky to po nicoch ja nikdy nič nedám. Ešte sa ostávam dávať narovnako bodov. A budeme to jeden bod viac. Tabulka. Ne, ne, sa príjmeš, tak si druhý, tretí. Yes, som tretí, yes, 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 dargy boss, dargy boss, dargy boss, dargy boss. Boss hoviem. Mastery loser, lamák, prehral. Čtvrtý. Ja viem, to prehral minule. Čtvrtý. To prehral minule. Čtvrtý. Dobre, ja ďakujeme, že ste spozreli naše prvé video z Dirtu. Uvidíme, jakou budeme mať odozvu, ty si môžeš zase rekonektnúť ovládač a pokiaľ bude odozva... A tu rozkazuješ. Pokiaľ bude vaša odozva na naše videa, na toto video dobrá, tak by sme mohli začať aj tak normálnejšiu multiplayer sériu, ktorá bude vyčíkať len občasne, ale bude. Občas. Dobre, tak čo, pokiaľ sa video páčilo, dajte like, poprípadne nejaký komentár dobrý a samozrejme zdieľajte, odberajte a čau, ďalšie videa. Ciao. Ciao, ciao.